Dámy moje milované, já vás moc zdravím, tady zase Lucka z Dodát terapii a jdeme na další projekt Strom života. Tentokrát budeme dělat ten kulatý strom, budeme potřebovat kulaté plátno o průměru 40 cm. Můžete si koupit plátno na rámu, takže bude stejně široké jako obraz. Jo, to je jedna varianta. Ale pořád bude kulaté, jo? Dá se koupit. A nebo můžete koupit takhle jako já. Já jsem koupila tohleto a je to plátno, které je na lepence. Jo, je takhle tenké, ale vypadá úplně krásně a není potřeba se toho vůbec bát. Takže koupit kulaté plátno, 40 průměr, můžete buď na rámečku nebo na lepence. Opět kupujeme bílé a připravíme si ho na to malování. Takže dál budete potřebovat papír, nějaký velký. Je to z toho důvodu, že u toho kulatého plátna se nám těžko určuje střed a těžko se nám určuje polovina, takovej ten kříž, který my tam potřebujeme jakoby v ty středoviliny mít. Jo, takže pomůžeme si tím papírem. Já jsem vzala tenhle ten balíci velký. Kdo nemá, klidně použijte pečicí papír. Ten většinou stačí. A nebo použijte balíci papír z druhé strany, co máte na dárky. Ale druhá strana je bílá, takže můžete klidně použít i to. Jde nám jenom o to, aby to bylo 40 na 40, aby nám to krásně pokrylo ten velký papír, což nám obyčejná A4 nestačí. Takže proto jakoby hledáme varianty toho většího papíru. Tak a budeme připravovat. Dneska to připravování bude trošičku složitější, protože budeme potřebovat některé ty plochy toho plátna podbarvit na jinou barvu než černou. Takže budeme připravovat tak na dvakrát, předkreslovat na dvakrát, aby se nám to mezi tím uschlo, ale všechno si ukážeme a všechno zase v klidu spolu projdeme. Těším se na to a jdeme makat.